Čau lidi, tady Rex. Já vás vítám u prvního letošního videjka a vlastně u videjka po zatraceně dlouhý době. Nicméně jsem na mojí první letošní vycházce, je 9. ledna. A asi zase trochu nezvyk, že mě vidíte s rozpuštěnýma vlasama, ale zapomněl jsem si je stvaknout doma a teďka v té zimě už to jaksi nedám. Takže to by bylo na úvod. Jinak doufám, že jste všichni v pohodě přežili svátky a Silvestra. Takže tak. A dneska jsem na feedru, na svratce a budu muset zatraceně zvát, protože u toho splavu je to takový, jaký to vždycky bylo. Dělá to randál jako prase. Jinak jeden záběr už jsem udělal, ale dost pravděpodobně to byl jenom nějaký skaláček. Já ho tak nějak tady počítám s nějakou parmou, protože vím, že tady jsou a nehodlám přicházet o velký ryby, tak jako se mi to tady jednou povedlo. Já jsem naproti 70 parmu a po 15 minutách se pustila. Prosím, tohle je mám. Slabý vlasec. Jo, takže jo, nehodlám o takový ryby znova přijít. Radši se tam dám větší, silnější kaprový háček. Mimochodem, dneska v den, kdy video vycházet mělo, tak nevychází. Vycházet by mělo teďka za půl hodiny od té doby, co to natáčím. Nicméně jsem se rozhodl, že ty videa sice budou vycházet pravděpodobně v neděli, ale že to nechám už na random, kdy to vyjde. A radši třeba udělám videjko ze 2-3 týdnů, kdy prostě bude delší, vy budete mít víc kontentu a já budu mít pocit, že jsem v tom nechal nějakou práci a že budu prostě s tím videjkem spokojený. Takže takhle to, když vychází, nebo když jsem chtěl, aby vycházelo jedno videjko týdně, tak jsem to absolutně nestíhal a bylo to prostě blbý. S některýma těma videama jsem spokojený nebyl a stejně jsem jich dával ven, protože jsem chtěl mít nějakou tu pravidelnost, ale bohužel takhle jste to aktuálně s gameplem absolutně nestíhám, takže to bude vycházet celkem náhodně. Teďka v zimě to asi ještě bude tak jako, nevím, pokusím se jednou za 3 týdny, jednou do měsíce, ale bude to zajímavý ještě. Samozřejmě budu se snažit, ale nemůžu nic slíbit, zima je zima. A dneska taky počítám tak jako se jednou se třema rybama, protože když jsem tady byl naposledy, tak jsem opět selhal. Sice jsem tenkrát jednoho pstrouška vytáhl, ale jako jeden pstruh a jedna plotice na celodenní vycházku je dost málo, bych řekl. Jinak už jsem i překopal svůj montáž na feeder, nepoužíval průjezdy, poukám závěs. Chtěl jsem, že ve skutečnosti se ta závěska motá míň jak ten průjezd, takže to byl ten důvod, proč jsem změnil. Jinak v podstatě používám to samé, co jsem používal předtím. Ty stejné háčky, ten samý vlasec. To se nemění. Nicméně to by bylo prozatím asi všecko a já se pokusit o to vytáhnout nějakou rybu. Tak jo, já pokračuju chytání, jsem tady už dobrý 3,5 hodinky, možná víc a stále jsem se dvěma zásadama do prázdna, ale doufám, že se to změní. A mám nějaký záběry z toho, jak jsem tady byl minule, tak vám tady prostě na toho. Tož první rybka, je to tentokrát opět pstroužek. Po roce tady z toho fleku, no, udělal radost, ale tentokrát bude zpátky do vody. A ještě jsem zapomněl zmínit, byl jsem tady ještě koncem podzimu. To tady bylo fakt pěkně, akorát se mě tady vytrkalo světlo, takže záběru z toho nikdy bohužel nepoužil. A videjko nevyšlo, ale celkem se všechno se zapýtal. A i barmičky přišly. Tak jo lidi, sice tady zase dneska budu se dívat jako bláze, ale tohle to mě za to opravdu stojí. Protože svratka mě ukázala absolutní poklad tohohle úseku. A ještě vám ho změřím, protože to je neuvěřitelný tohle ryba. Opravdu jsem vůbec neměl šajna, že tady něco takového plave. Je to, dámy a pánové, parma. 55 prostě. Parma. Já jsem nevěděl, že to tady v této věci plave. A to vlastně i přesto, že tady tenhle úsek je pro něj jako dělaný. A před
přece jen tady jsou, jenom očividně nejsou úplně blbý. A tohle toto je zážitek jako prase. Takže já jsem neuvěřitelně happy a tady tuhle z toho královnu pustit. Tak jo, celkem solidně sněží a já jsem učinil celkem zásadní rozhodnutí, a to konkrétně to, že to přestěhuji pod splav, tím pádem tohle z toho bude dost pravděpodobně poslední záběr tohohle z toho videjka a vy už uvidíte pouze pokud něco chytnu, takže pokud jsem něco chytil, je to tady během toho, co já mluvím a kvůli tomu to už tady budu muset ukončit, nicméně já teda jako doufám, možná pokud chytnu něco fakt jako velkýho, tak si tam na tom fleku a i klidně zařvu přes ten splav, abych k tomu mohl něco říct, vyjádřit své emoce, ale to si nemyslím. Takže tak. A doufám, že se vám první videjko v roce líbilo. Doufám, že se vám bude líbit moje tvorba i nadále. Budu se snažit teda vydávat videjko tak jednou za 2 až 3 týdny, s tím, že to bude třeba složený z víc dní. A radši si na něm dám pořádně záležet, než aby se prostě snažil vydávat to jednou za týden a tak on se to absolutně nestíhá. Takže tak, to bude ode mě zatím vše. A asi se s váma loučí Arex a u dalšího videjka zase čau.